Vážení diváci, v dnešním díle si ukážeme přestavbu takovýhleho kompresoru z ledničky, který byl upravený k tomu, aby si jim dali dofukovat pneumatiky k takovému, dá se říct, lepšímu dofukovači pneumatik. O co jde? Máme tady vypreparovaný kompresor z lednice, z jeho výstupu tady vede hadice, v který je narvaný takhle šlaufek na dofukování pneumatik a nemáme k tomu žádný budík, dále z toho vede šňůra, ale nemáme tam žádný vypínač, jak to vypnout, takže se to vždycky muselo hlídat a nějak na voko prostě vytahovat šňůra z zásuvky nebo jak si změřit ten tlak z gumy a já jsem se rozhodl trošku přestavím. Mám tedy k tomu následující věci. Koupil jsem si tady budík, aby jsme viděli, kolik máme na hustino, takovýhle koncovky na hadice plus jedno téčko, jedna čtvrtina palce. Tady je budík, který jsem tam chtěl dát původně, ale ten tam nepasuje, protože má jiný závit. Je to z nějakého starého čínského kompresorku a nešlo na to sehnat právě ono téčko, takže ten nám zbyl. Pásku na utěsnění, stahovací pásky, fastony na zapojení elektriky, tlačítko a nějaký šlaufky. Mám tady takovýhle opletený a pak tu mám takovouhle hadičku. Hadička opět z toho čínského kompresoru. Má nějaký ten špatný závit, takže budeme muset zaříznout a dát na to téčko. Pak tu máme drát, kterým přidáme ten budík ke kompresoru a z vercajku je to dvě sednací klíče a kombinačky. Já tady u toho piju pivo, ale samozřejmě to dělá i zastřízlivá, jo? Není to rozhodně podmínka. Takže pojďme do toho. Ještě jsem zapomněl připomenout, že budeme potřebovat křížový šroubovák a nůž na nařezání hadičky. Tak právě bychom měli hotovou tu vzduchovou část, výstup z kompresoru máme zavedený do toho budíku, z budíku tady máme přímo šlaufek do pneumatiky na klasické autoventilky. Takže teď se jdeme pustit do úpravy té elektriky, abychom mohli kompresor zapínat tím tlačítkem, aby nám neběžel pořád.
Dá se z toho tahle vyndat venda z workovnice. Uvnitř nás čeká nějaká elektronika plus konektor, který můžeme vyndat a tím pádem to asi celý odpojit od toho kabelu a upravit tu svorkovnici tak, že vlastně zrušíme, dáme tam nějaké čokolády nebo spíš tam dáme vagosvorky a vejde se nám tam do toho originál pouzdra to tlačítko. No, teď to nicméně nejde vyndat, tak uvidíme, co se s tím dá dělat. Tady jsem se trochu zdržel. Já jsem chtěl původně vyndat tu svorkovnici a místo ní narvat do toho krytu tlačítko, ale to díky různým komplikacím nejde a bude daleko lepší to tlačítko přidat na kabel. Ale při tom ladění se mi povedlo tady utrhnout jeden drátek, takže ho teď musím spájet. Tu svorkovnici vrátím, jak to bylo, a tlačítko předělám na šňůru. Tak máme to složený z svorkovnice zpátky tam, kde má být. My si rozhodíme kabel zhruba v těchto místech, přidáme na toto tlačítko, který pak půjde do krabičky a ta krabička po nejspíš tohle sem přidělat. Takže tady se to bude ovládat tím tlačítkem. Měli bychom to mít hotový. Jak říkám, je to zatím těžce provizorní, prostě nemáme teď krabičku, kterou by se tam namontovali, ale já si myslím, že by to mělo fungovat. Funguje. Můžeme cvičit nafouknout nějakou pneumatiku. Atmosféru. Tady pneuhustič nám ukazuje, taky jednu atmosféru.
Takže ukazuje to přesně. Funguje to, já tu gumu budu foukat dál, nevím jaká v tom je duše, je to nějaká guma, co se valila někde půl století, tak ať nám to tady nebouchne. Takže jaký jsou s tím dál plány, určitě tlačítko dá do krabičky, je to není takhle nahý, udělat tomu nějaký elegantní držák, to je přenosný a můžeme to mé používat. To by bylo zatím všechno, mějte se hezky a u dalšího videa zase někdy ahoj.